nastartováno, Landsberg útočí, doufejme na svůj nejlepší čas, Strojník má hotovo. Problém na levém proudu a problém ještě větší na Savici. Možná se projevilo teplo, možná smůla, ale to je to právě, o čem jsem mluvil na začátku, kdy prostě to štěstí toho týmu, nebo to štěstí ten tým potřebuje a dneska zrovna Landsberg, protože mu praskla Savice, neměl. Možná, jak říkám, teplo a na následné rychlé ochlazení Savice způsobilo prasklinu, takže Landsberg svůj pokus nedokončil.